Máme za sebou úvodní zápas druhého kola letní sezony Mastercard Hitpoint Masters. No a Entropic nedali šanci Brute, kteří možná chtěli překvapit podobně jako v prvním kole proti SUB, ale proti Entropiku narazili skvěle hrající, ať už Robocop, Rames nebo Kantos, nedali šanci tomu rozjet nějakou jazdu, takže Brute po prvním hracím týdnu 1-1. Na druhou stranu favorité a obhajci titulu z jara Entropic mají čistě 2-0. Já jsem velice zvědav, až narazí na ty silnější soupeři. V rychlosti si tady připravíme pozápasový rozhovor právě s top lanerem Ondrou Skleničkou. Takže Robo, vítej ve vysílání. V rychlosti se jenom zeptám na to, jak se ti hrálo za Gwen a jak hodnotíš aktuálně formu svého týmu a jak se hlavně těšíš na to, že celá letní sezona se nám rozjede a myslíš si, že ty vaše šance jsou velké a můžeš zkázat opět něco našim fanouškům, takže je to tvoje. Ahoj, tak děkuji za pozvání na rozhovor. Sice tě neslyším, ale zhodnotím ten zápas pár větama. Byl to celkem stomp od nás. Ramesovi se povedla early game, čiznul tam nějak tu Evelyn na redku. Víceméně Evelyn pak nemohla hrát, já jsem měl víceméně díky tomu úplně free laning fázi. GPčkovi se pushovala vlna ke mně, takže jsem mu tam olinul a víceméně Gwen je moc OP, takže se to snowballovalo víc a víc a pak v teamfightech jsme měli jako lepší team comp na teamfighty, takže v teamfightech to šlo taky hladce. Na botu tam trošku se Kantos s Denikem se jim moc nedařilo. Myslím, že tam padl ten double kill od Mavze. Ale naštěstí to pak jako Eren s nějakým flankem u Barona dotáhl a vyhráli jsme. Takže tak. Dostáváme se do závěru druhého vysílacího dne letních Mastercard Hitpoint Masters, dámy a pánové. Opět ze studia zdraví Ondřej Smukbáča a blíží se nám pozápasový rozhovor. Můžeme krátce zhrnout, že Dynamo Echot potvrdilo roli favorita a už tady ve studiu samozřejmě s kolegy komentátory a observery typujeme, jak asi může dopadnout další zápas, protože zatím je to docela speedrun. Takže já tady můžu teď velice rád přivítat junglera týmu Dynamo Echot, který souměrou určitě přispěl k tomu, že právě docela jedeme z ostra. Savero, vítej ve vysílání. Tak jak hodnotíš obecně tady ten úvodní týden? Přece jenom měli jste, dejme tomu, trošku papírové slabší soupeře, tak jak se dostáváš zase do tempa, do ostrých oficiálů a IRL? Tak čau, Ondro. Tak s tímhle týdnem jsme určitě spokojení, jelikož jsme si nebyli úplně jistí, jak to bude se subama. Ale měli jsme relativně hodně tréninku, takže nám to vlastně vyšlo. Mm-hmm. No a co obecně BMG a Reigning, budou ti chybět? Nebo jak myslíš? Myslíš, že má Jackie Sek a Reed Fu strach? Nebo jaká panuje atmosféra v týmu? Tak samozřejmě jsme si z toho dělali srandu, protože oba hrajou dost dobře. Ale myslím si, že nahrazovat ani jednoho určitě nebudeme. Uh-huh. Tím pádem BMG a Reigning, já si myslím, že v průběhu sezóny teda už nevidíme, nebo zůstanou s týmem, nebo jsou to jenom jednorázoví náhradníci? Myslím si, že asi oba zůstávají jako subové po celý split, nejsem si teď jistý popravdě. Uh-huh. Tak aspoň Jackis a Ritfu budou cítit nějaký tlak, kdyby náhodou nehráli na 100%, co myslíš? Tak určitě no. To jo, tak zaslouží si určitě, ten trest už si ale odpikali, takže jak se těšíš právě na tu vaši plnou sestavu od pondělí? Tak těším se, protože budeme moct předvést, co jsme se vlastně za to off-season naučili s novým koučem a ukážeme, co jsme se naučili. Uhum. Jaká to pro vás byla změna právě, protože vy jste o kousek nepostoupili vlastně na jaře do European Masters a teď zatím vaše výkony vypadají dobře, i když hrajete s náhradníky, tak jaká je ta změna v coaching staffu pro tebe třeba osobně? Tak máme teďka vlastně i asistent kouče, vlastně analytika a předtím to vlastně náš head coach musel dělat sám. Aha. A bylo to trošku víc chaotický, takže teďka je to takový víc poklidný. A každý oba koučové si můžou dělat to svoje, takže je to dost lepší. Uhum. Takže dostal jsi notičky na Gornyho dneska? Jaký má šampiony, na co se připravit, jaký matchupy? No tak to Zaka jsme to jmenovat asi museli, no. Jo, Zaka tam prostě navždy bude Gorny mít. Teď mě teda řekni ještě něco, jaký jsou vaše cíle a asi
se oba dva shodneme, že to minimálně mělo být to finále. Tak určitě chceme být top 1 tenhle split. Uh-huh. A když jsi viděl ty změny právě v sestavách u ostatních týmů, i když samozřejmě Esuba i Entropixy to celkem drží, tak je někdo, kdo si myslí, že může být černý kůň, a nebo to bude taková ta klasika, že opravdu vy, Sinners a samozřejmě ta dvojka Entropix Esuba si tu top 4 udrží? Myslíš, že právě třeba Kryptová zamíchá kartami nebo někdo jiný? Tak myslím si, že Kryptová a Sinners budou dost vyrovnaný. Ale Sinners jsou podle mě pořád lepší. Uhum. Teď právě bude hrát Kryptova s Esubou, tak tvůj osobní tip? Myslím si, že vyhraje Esuba. No, ta narazila hned na úvod na Brute, tak to bylo docela zajímavý, takže myslím, že se nám to docela zajímavě rozjíždí. Já ti moc, Savero, děkuju za to, že jsi tady s náma byl na rozhovoru. Teď, jako už bývá tradicí, ti dám prostor, abys pozdravil fanoušky, diváky a do chatu samozřejmě Jackieska s Retwem. Tak chtěl bych poděkovat všem fanouškům, že nám fandíte, samozřejmě všem sponzorům a fandíte nám dál. Paráda. Tak jo, měj se hezky, pozdravuj kluky a v pondělí se těšíme na plnou sestavu Dynamo Eklot. Určitě. Čau. První hrací týden letní sezony Mastercard Hitpoint Masters je za námi, dámy a pánové, a v nejdelším dnešním utkání jsme konečně viděli lehký, dejme tomu, drama, a i když teda se Kryptová ještě trošku snažila trošku pocukat, tak Esuba celkem potom dominantním výkonem, kontrolovanou hrou získala první vítězství, protože klopítla hned ten úvodní duel s Brute, a já mám velkou radost, že v pozápasovém rozhovoru tady můžu přivítat náhradníka v džungli, Knedlu. Takže Knedlo, vítej ve vysílání. Jak jsi to užil z pozice náhradníka naskočit takhle do letní sezony první ligy? Jak to pro tebe probíhalo, co to pro tebe znamená a jak jsi spokojený s tou první hrou proti Brute a dneska o třídu lepší výkon? Jo, tak čus, hele, takhle já jsem s mým týmem jsem spokojený, jak jsme hráli, nebo jak jsem zapadl do toho týmu, přišlo mi to, že to bylo jakoby v pohodě, byla tam fan atmosféra, proti Kryptově to bylo takovej must win, aby jsem nebyl 0-2, že jo, to by bylo blbý. Takže naštěstí pěknu sakry Věga, tak to už jsem věděl, že nemůžem prohrát. Takže to dopadlo takhle proti Brute, tam bohužel nás překvapili tou Vaj, to jsem nečekal, a tam to potom schořilo hlavně proto, že prostě Vaj zmáškla Jarko a bylo hotovo. Měli dobrý kombo, Garb tam taky zaounil. Řekni ještě, jestli tě nějakým způsobem koučoval Jejky, nebo jestli ti předával nějaký info, nebo hrál svoji hru. Jak v tom týmu vlastně ta tvoje pozice byla daná? Byl jsi nějaký, měl jsi volný prostor, nebo jsi jel podle jasného plánu, co jste měli natrénováno? Ne, tak jako měl jsem tam určitě prostor, musím říct jako svoje, co jsem chtěl, ale poslouchal jsem koli, co říkali zkušení kluci, že jo. Mm-hmm. Jako Jejky mi do toho jako nekecal, samozřejmě jako říkal mi třeba, kde mám jít a tak, ale jinak pohoda, že jo. Mm-hmm. Volná ruka. Tak to je paráda. A jaký to je pocit pro tebe vlastně naskočit takhle právě poprvé do hlavní soutěže? Myslíš si, že ještě nějaká šance, že tě uvidíme i poté, co vlastně se teď vrátí Dany? No, tak to už bych s tím spíš nepočítal, ale jsou kluci v pěti a můžou jít vyhrát celou ligu, porazit Entropik a ukázat jim, kde je ta nejlepší. Uhum. A ty právě můžeš teď trošku porovnat ten rozdíl právě mezi jako druhou ligou a první, tak jak to vidíš? Je to hodně vyrovnaný, nebo teď třeba ti přijde, že v Masters jsou silnější týmy o dost víc, nebo on je totiž začátek sezony, tak samozřejmě všichni nejsou na 100%. No, myslím si, že ty bottom 4 týmy tý první ligy jsou tak na stejné rovně jako top 3 tý druhý. Uhum. Jinak potom ty top 4 týmy u nás jsou o dost lepší, je tam podle mě hrozně velký gap mezi tím, ale... Uhum. O to více těšíme samozřejmě na první baráž, jo? Která vlastně bude po letním splitu, a Sampy vlastně vyhráli druhou ligu, vy se tam určitě taky pokusíte nějaký ty bodíky získat, a o to víc bude zajímavější, protože poslední dva z první ligy budou hrát tu baráž s prvníma dvěma podle bodů samozřejmě obou dvou soutěží, takže na to se máme těšit. Takže Knedlo, díky za to, že jsi tady předvedl svůj skill, Ksnapy i Morče tě celkem chválili, takže myslím si, že předvedl dobrý výkon minimálně dneska, tak ať si ho odneseš i do naší druhé ligy Challengers. No a samozřejmě vašemu týmu přeju, ať se mu daří v hlavní sestavě, a zkážeme Danimu, ať není tak toxický, že jo? Takže teď máš prostor k tomu něco vzkázat a budu se těšit na start druhé ligy a tebe opět na Riftu.
Jo, tak já bych chtěl poděkovat všem fanouškům ve sobě a hlavně mým klukům, že to se mnou zvládli a snad je ta jedna prohra nebude bolet. Tak jo, díky moc, měj se krásně a my tím pádem končíme tady tohle druhé kolo letní soutěže Mastercard Hitpoint Masters.